Takže vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme GTA 5 Police Mod a můžete vidět, já jsem si svaťáka a můžeme mít na to. Trošičku tady pojezdíme a doufám, že budeme mít dneska nějaký úkol. Samozřejmě musíme jezdit podle pravidel. A už to máme. Takže nějaká vykradačka. Samozřejmě hnedka budem. A já mám dole nějaký odpočet, a to znamená, že tam musíme být do toho času a potom, když tam nebudeme do toho času, tak oni prostě utečou, budeme je muset hledat. Dobrý, neškrtli samo. Už tam skoro budem. Doufám, že to stihnu, ale asi ne. Jdeme tam. Zatýkáme ho. Tak je zatknutý. Prohledáme ještě. No, neměl zbraň nějakou. Takže. Ještě tady musím podívat, jestli tady někdo ještě jeden. Ještě někdo? Tak já tě vyvedu ven a asi mu zavolám transport. Tak klikni si a já ti zavolám transport. We've got an officer requiring prisoner transport assistance in Strawberry. Tak a teď jenom vyčkat. A už jsou tady. Trošičku se to přejeli. Nebudu se vyjadřovat k jeho řidičských střih. Nebudu se vyjadřovat k jeho řidičským dovednostem. Dobrý den, můžete si prosím zebrat tohohle pána? Tak, a jdeme dál na nějakou další misi. Hnedka tady. Nějaký zloděj. Kamžiče zastav. Zastav! Budeme se ho snažit nějak blokovat. Samozřejmě, aby nám nepoškrbal auto, protože samozřejmě tam máme nějaký armor, ale pane, zastavte, nebo budu po vás muset střílet. Zastavte, pane. No. Tak ty jdeš. Dobré, budeme střílet už. Už zastavila. Vystupte z toho vozidla a ruce nahoru. Lehněte si na zem. Nešlo to. Ještě se tam podívat toho, kam přijela. Asi v pohodě. Mám rozbitý sklo zase, no nevadí.
Trošičku jsme to přejeli. A jdeme čekat na další misi. Jsme gangsterstvé čtvrti, tady je Ghost, ne, tady je Palace. Ne, počkej. Žlutí, ty jsou... Jak se to jmenuje? Ty jsou... Napište to do komentářů, kdo to je, si to nepamatuju. Úplně nechci odbočovat tam. Ale... Kolegové. To jste neviděli. Jenom se podívat semka. Já vás trošičku předjedu. Děláte, pane. Další kolegové. Všichni jezdí podle pravidel, to je dobře. Musíme někoho zastavit. Třeba toho hnědýho. Prosím vás trošičku na bok. Pane. No tak to byl špatný. Fran. No, activate warrants. Má propadlý ten řidičský průkaz, myslím, že. Takže dám mu. Dáme pokutu tak $200. Ještě se podívám, kolik vás tam je. Ježiši, to ne. 3. Tak, můžete odejít. To je vždycky průkaz, řidičský průkaz. Aha. Nemůže vědět, tak já mu pomůžu. Pane? Pane? Takže já si myslím, že by tohle mohlo být konec videa. Jestli chcete další díl, tak napište do komentářů a já se s vámi loučím zatím. Čau.